Pohled dveřma vrtulníku na nohy střelce a ohnivou čáru trasírek z jeho kulometu, která bušila do zelený džungle těsně pod náma, to byla asi poslední věc, kterou si z toho tábora pamatuju. A k čemu to všechno bylo? K ničemu. Naprosto k ničemu. Zdravím, já jsem seržant Douglas z americké armády. Přišli jsme pozdravit své nové sousedy. Můžeme si být navzájem prospěšní a pokud budete chtít, dáme vám naše zbraně a naučíme vás s nimi zacházet, abyste se mohli bránit Vietkongu. Vítejte, lička, to bylo těsná, my asi dlužíme vy nějaká rýžový víno, co? Takže zaprvé, jsme ve válce, Hawkinsi, takže na ty pořadový srandičky se odteď můžeš vykašlat. Nesalutuj tady, nebo mě naštveš. A ať už budeš dělat cokoliv, neprohlížej si mapu ve stoje, nebo naštveš sám sebe. Já bojoval s Vietmin proti Francouzi, ale já nelíbil komouši. Oni velká svině. My museli bojovat proti Francouzi, ne Vietnamci. Ale oni chtěli bojovat i proti Vietnamci, aby komouši šéfy od všech. Vítejte, já Lim. Toto náš náčelník Tran. Náčelník ptát, co vy chtít u nás. Poslouchej, kámo, ty jsi měl hodně nešťastný dětství, co? Jseš krvežíznivý jak nějaký úchylnej upír s M60. Ty tanky tě roztřískají na milion prťavejch hornstrů. Klidu, kámo, hned tě odsud dostaneme. Dotej nebudeš sedět někde v hospodě a pít studený pivo, ale teď se snaž zůstat vzhůru, kamaráde, drž se. Ježiši, už jsem viděl dost mrtvejch, aby mi to stačilo do konce života. Kurva, tohle bude konečně pořádná řežba. Konečně žádný plazení se bánem v džungli, ale starý, dobrý frontální útok. Kámo, to je super. Ale proč jsme mi kurva záloha? Jo, začíná mi z toho tady jebat. Ať už jsme z téhle mizerný díry pryč. Ale že to byla akce. Bum, prásk. Škoda, že jste mi nedovolil vyhodit to do luftu o půl hodiny později, kapitáne. Bylo by jich víc na sračku. Litovat mi muset jít, Trunksy, cesta ještě dlouhá. Pokud ty terče nepadnou během několika sekund, tak ty určitě jo. Zatraceně, kde mám pistoli? Kde mám pistoli? Já tomu hajzlovi předvedu, jak se střílí! Nastal čas na menší odplatu. Udeříme na nepřátelský cíl v údolí ke Arech. Kapitán Rosenfield z A-252 vám řekne víc. A šokovaná paní učitelka se pak zeptala malého Joea, jaké morální poučení je v jeho příběhu. A Joe odpověděl, neserte strejdu Boba, když je ožrali. Šestko, tady rudá váška. Vypadá to, že to přežil jenom jeden pilot. Hotel 6, tady je střáp 1. Most je obsazený jednotkou NVA. Seru na tebe, ty komunistická kurvo! Táhni k čertu! Jsem tady! Pomozte mi někdo! Bože, je to zlý. To bolí, Ježíši, to bolí. Sundej mi to z očí, nic nevidím. Vojín Francis Green se hlásí na základní výcvik, pane! Sráči dva, tady jednička. Zadejte souřadnice, příjem. Hade jedna, tady velká máma, zadejte souřadnice, příjem. Hade dva, tady černý rytíř. Zadejte souřadnice, příjem. Hodně štěstí, chlapi. Dávejte na sebe bacha. Bojín John Thomas Roy se hlásí na základní výcvik, seržante! Držte hlavy dole, my vás budeme krejt. Rozumím, šestko. Zahajujeme útok, konec. Jdeme na to, užijte si ohňostroj. Jestli aby jedna, tady ohnivá bouře, sakra, jak to? Vždyť jsem se trefil, příjem! Tady je horské doupě negativní, hotel 6. Zrovna teď vám nemůžeme nikoho poslat. Budete to muset vydržet sami až do rána, příjem. Sráč 1, tady sráč 2. Potřebujeme palebnou podporu, příjem. Já vidíš rád, každý voják. Pak si pracuješ, ale mi piješ víno. Jsem OK, ale chlapi, co byli se mnou, ty jsou v prdeli. Rejžožrouti už je určitě mají. My bráníme sklada. Kong tady, ale my pobili. Tady čisto, žádný Vietkong. Tak tady je ta zatracená díra, kde budete bydlet. Pane jo, to si teda užijete, parchanti. Tady fakt dávaj Kongové dobrou noc.